kniha, respektive audiokniha Suchý hadr na dně mořském je autobiografická kniha. Nevím samozřejmě do jaké míry. Autorka pracuje s fantazí, ale je úplně jasný a čitelný po přečtení celé knihy, že i výběr slovníku se mění, když autorka popisuje svoje dětství, tak literární slovník je úplně jiný, než když autorka dospívá a kniha končí přibližně kolem jejich 20 let života, kdy dojde k nějakému zásadnímu životnímu poznání. Takže samozřejmě vyvíjí se vedle člověka i jazyk, jakým je to psaný. A to se mi právě na knize hrozně líbilo. Ze začátku má člověk pocit, že čte až nechci se autorky jakoby dotknout, myslím to v dobrém, až jakoby slohové cvičení, které píše malé dítě. A postupně se ten slovník vyvíjí a opravdu ve 20 je to slovník zralé ženy, která dojde k velikému poznání. Ale to nechci prozrazovat, protože poenta knížky je velice zásadní a krásná. Já bych vymyslela nějaký hezký vzkaz posluchačům. Tak já to trošičku zobecním. Já si myslím, že je to úplně úžasná věc, že audioknihy existují, protože lidi mají čím dál tím méně času na čtení a tráví spoustu času v různých dopravních prostředcích nebo nějakým čekáním, nebo mají třeba pracovní dobu, která jim umožní něco poslouchat, a tohle to přesně je okamžik, kdy musí nastoupit audiokniha, kdy člověk má čas. Já třeba nedávno jsem cestovala hrozně velkou dálku, skoro 2000 km, a zpříjemnila mi právě audiokniha. Takže myslím si, že to je i nádherný dárek, vhodný pro každého, protože dáte někomu veliký zážitek na delší čas. A pokud se vám ta audiokniha bude líbit, tak si ji zařekte do knihovny mezi knížky a když budete mít unavený oči, tak si večer puste před spaním.